Více než 50 vybraných židovských památek v Čechách, na Moravě a ve Slezsku bude otevřeno v neděli 8. srpna v rámci 4. ročníku Dne židovských památek v České republice. Do akce se zapojil i Prostějov. Zájemci si budou moci v 15 hodin přijít prohlédnout nový židovský hřbitov. Je to komentovaná prohlídka nového židovského hřbitova na Brněnské ulici za bezkonfesním hřbitovem směrem na Žešov. Asi hodinu bude tady paní profesorka Jaroslava Kolářová, která začala provádět tímto hřbitovem, plus komentovaná prohlídka správce a ostatních. K vidění bude 550 náhrobků, které se tady nazbíraly od roku 1908, kdy byl hřbitov otevřen. Potom nastěhované kameny ze starého židovského hřbitova Stylovy a Studentské ulice, které se pozbíraly po Žešově a po okolí Prostějova. Jsou zde uskladněny v dvou skladovacích místnostech. Vzácné náhrobky, které jsou, okomentujeme to, jsou to jedny z nejbohatších prostějovských rodin. A potom uvidíte, co to znamená udržovat hřbitov pravidelným způsobem tak, aby za prvé šel zdokumentovat, protože neexistuje dokumentace z války, ani pohřební knihy, ani matriky, a tím pádem ukážeme celý postup, jak se začíná, když se začíná dokumentovat hřbitov a hroby. Podařilo se ve spolupráci s muzeem a galerií Prostějov vytáhnout z depozitářů část výstavy Domy života, což je překlad z hebrejštiny pro hřbitovy. A je to 6 panelů o nejstarším, starém a novém hřbitově. V rámci Olomouckého kraje se do akce zapojilo také město Úsov.